Máš rád zvířata a neumíš si bez nich představit svůj život? Na agronomické fakultě se dozví všechno, co potřebuješ vědět o chovu hlavních druhů hospodářských zvířat. Mezi profilové předměty bude patřit chov skotu, drůbeže a prasat. Důležitou součástí je také praxe, která probíhá především zde, na školním zemědělském podniku v Žabčicích, nebo ve špičkových provozech, se kterými naše fakulta spolupracuje. Vedle toho můžeš ve specializaci rybářství studovat předměty jako hospodaření v rybářských revírech nebo základy chovu ryb. No a co z tebe bude? Zootechnik, zemědělský poradce nebo rybářský hospodář. Tak co, přidáš se k nám i ty? Mrkni na af.mendelu.cz/chci studovat a podej si svou přihlášku ještě dnes. Těšíme se na tebe!